ty píču jako chlapci, nehnevajte se na mě, ale to je jakože hrozný extrém. Aby z toho nebyl, no. ale aby z něho potom na konci nebyl takový druhý Moise King, že? To jsem se povedať. Ty oso a ty osobně bys teda preferoval koho z té dvojice víc, kdyby bylo čistě jenom na tobě, na výběru. A kdyby šel Messi? Je tam potenciál, ale taky je to podle mě i do kabiny, je to takový blb prostě. <laughs> Víš, že to, to není týpek, podle který chceš mít v kabině. Chceme meno, chceme hype, prostě berieme jo, právě jeho. Má ti se spletla, když mi kupovala dárek na, na, na rozky a myslela si, že kula, kula. a necítím z něho jistotu, vůbec neumí hrát nohama. Je, je, je úplně gramlavej s těma nohama. To jsou skoro hokejky, ale dobré. A upřímně, jestli má vybrat Paříž nebo Čozí, tak bych tebe na Čozí ani nepřemýšlel. Prostě proč by to dělal? Ani jeden z nich to nemá zapotřebí hrát s tím druhým. Oni spolu neplomě ani nechtějí reálně hrát. A nebo a Paříž ho na druhou stranu ale fakt nutně jako taky potřebuje. Lepší, jak ta, ta radikálna špína, čo tam byla. Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasické vás zdraví, úderná dvojka, a práža, ahoj. Dnes nejsme velmi úderní, ale ahoj. Moc úderní nejsme, ale mohli bychom být, kdybychom byli. A dneska je to podcast o Paříži a hostem je fanoušek Paříže a tiktoker Robin, ahoj. Ahoj, díky za pozvání, čau. No a velko pojď nám nejdřív říct, co vlastně budeme rozebírat na Hero nebo respektive co tam máme témy na Hero s tím, že vlastně tam máme, máme nově Discord, kde drtivou většinu podcastů streamujeme, ale dneska ještě ne, nebo tenhle podcast ne, protože po technické stránce, ty jak nám dneska není dobře, tak jsme to tam radši nechtěli hrotit a dali jsme to, dali jsme to tady na Skypeu, ale jinak drtivou většinu podcastů lidi, co jsou na Hero a na Discordu, tak můžou poslouchat live uh, přímo vlastně na tom Discordu ještě předtím, než to vyjde na Hero. A velko, jaký, téma, jaký témata máme na to Hero? Keylor vs. GG. Uh, hmm. ale priorita PSG. Messi, ale mu Bape. Dále nějaké možné alternativy za Mbappého, hlavně teda na mm -hmm. Discordia na Hero Hero vlastně se pýtali na jedno meno neprezradíme a následně nějaké mm -hmm. otázky z Hero, s tím, že vlastně v úvodě, alebo v tej verejné časti podcastu se pozrieme na teda hlavně formu peže, pozrieme se na to, co se jim darí, rozobereme si ten los, uh, pozrieme se na nákupy Pozrieme sa, aké sú šance že v Lige Majstrov, to je taká asi nosná hlavná téma. Pozrieme, ako se darí jednotlivým hráčom. A ja len dodám, že ak ste pozerali alebo počúvali naše útorňajšie, respektive stredajšie rozkecáno, tak oba s Lukím sme akože totálne odpálení chorí. Takže tento podcast, podobne jako to uh, útorňajšie lomka uh, rozkecáno zo stredu, bude trošku kratší. Ospredlňujeme se vám, ale nám je fakt úplně, že... Nachuja, jako se hovorí, takže trošičku krajště, fakt sorry, ale by to, já ja to aspoň já, ja, já ja to úplně nedávám, jsem totálně odpálený, hmm. takže takto na úvod sorry a veríme, že do dalšího týždňa už budeme ready, no ale od jo, toho ja, po pojďme... jsem ja se trošku na, napráškoval, takže teď mě vlastně docela v pohodě, ale to je možná tím, že jsem se trochu najet a narval jsem do sebe tři prášky, abych byl v pohodě. Já prášky hmm. nemám, takže já nejsem v pohodě. Hmm. No a pojďme se teda pozrieť na, na tu formu P, že na to, ako se jim darí, ako se jim nedarí, možná yes, tomu já, já jenom minulému ještě, roku. ještě, než se k tomu dostaneme, tak jenom bych chtěl poděkovat ještě všem lidem, kteří jsou na, na Hero, protože Vlko to trochu přeskočil. Tak uh, jenom děkujem všem lidem, kteří jsou na Hero, protože je tam uh, nějak 180 lidí teďka, takže děkujem všem, kdo tam jsou a podcasty vlastně tam můžete poslouchat v audioformě, ať už MP3, na uh, Google Podcast nebo Apple Podcast, takže můžete to poslouchat i tam a vlastně všechny podcasty tam vychází minimálně o den dřív, rozkecáno tam vždycky vychází o den dřív, to vychází vždycky v úterý, s tím, že na YouTube ve středu a tyhle týmový podcasty tam vychází vždycky minimálně o den dřív, někdy o dva, tři dny, to záleží, to záleží jak ten podcast, kdy ho potom vydáváme, takže jsou tam i takhle v předstihu velko a můžeš pustit uh, první téma. Takže prvá téma, pozrieme se na to, ako se darí teda Parížanom v League One. Ak sa na to pozrieme, tak je to, dá sa povedať, že totálna dominancia PSG v Ligue. 14 zápasov, 12 výhier, dve remízy, skóre 38 k 9, 38 bodov a po 14 kolách už 5 bodový náskok oproti Lens. Áno, takže Lens je druhé. René už tretie a 10 bodový, bodový, náskok PSG, čo už je akože celkom dost, ehm, Samozrejme potom je tam trošku tu nabité, poviem to 4. a 6. miesto, ale napríklad takých tých poviem známejších mustiev napríklad na Lyon má PSG už skoro 20 bodový náskok, takže celkom by som povedal, že jazda dominancia Marseille bolo jeden čas vysoko, následně 3 prehry, jedna remíza a absolutně, ako náhle prehráš ten zápas, PSG ti doslova utečie. Takže Robin, začnem teda tebou. Ako zatiaľ hodnotíš PSG? Nemusíme hodnotit celkovo, lebo Ligu Majestru si chcem nejako špeciálne oddělit a venovať sa jej neskôršie. Ale ako zatiaľ hodnotíš ty to účinkovanie PSG v domácej súťaži? No, ja jsem jednoznačne nadšený, jako... Paříž je od nový sezóny za mě v Ligue 1 uh, mnohem lepší oproti předchozí sezóně, takže za tohle jsem jako velice rád. Pokud se nepletu, tak jsme jediný tým v top 5 ligách, který ještě neprohrál celkově v téhle sezóně. Neapol neprohrál, mám pocit. Uh, počítám jakoby nejenom ligu, ale celkově. Neapol že jo, o jednou prohrál, Aha. ale když srovnáme, když vezmeme všechny soutěže, tak jsme jediný jo, tým, tak který Tak jedin, jedině je Paríž, v ligách je to Neapol, Real a Paríž. Přesně mm. tak, přesně tak. Takže to je, to je super, jak si zmiňoval, máme, máme jenom dvě remízy, vlastně první bylo zaváhání s Monakem, to druhý teď už si nespomenu, nechci kecat, což je za mě jako, jako super. Co víc si přát, na druhou stranu, kdyby Paříž byla s tím týmem, jaký má na kterýkoliv jiném místě než na prvním, tak by to bylo, by to bylo ne že úplně špatně, ale dostávala by ještě větší bídu, než dostává. Takže já jsem s momentálním postavením i s výsledkama v Líkán spokojený. Mm -hmm. Tak to se asi velmi nečudujeme, já len dodám, že ta druhá remíza přišla z Race v 10. kole, 0-0. Uh, Takže tolko doplnění. Luky, Čoty a PSG, 14 zápasov, 12 výhier, uh, skóre ako jsem už vravel, uh, 38-9. k Mimochodem, těch 9 gólů, rovnaký počet dostalo i Lens. Jak to vnímáš ty? Hmm, no, prostě dominance, že jo, ale tak jako, teď se podíváš na kádr Paříže versus uh, vlastně kdokoliv jiný ve francouzský lize, tak tam není ani žádný jako náznak týmu, který by jim mohl konkurovat. Tam je to prostě i finančně, je to úplně, po všech stránkách je Paříž úplně jinde a kdyby byli jakýkoliv jiný než první s náskokem, tak je to ostuda. Mm -hmm, takže mm -hmm. to, prostě, to je naprostá povinnost jako vyhrát francouzskou ligu, pokud máš uh, takový finanční možnosti, jaký má Paříž a zároveň v lize fakt nemá žádného konkurenta. Dobrý ob občas někdo vystřelí, že se mu povede jedna sezóna, ale dlouhodobě tam nikdo není. Kdo bys tam dokázal udržet, protože i když uh, se někomu povede sezóna, tak oni za rok ty hráče prostě všechny rozprodají. Nebo ne všechny, ale rozprodají tři, čtyři klíčový hráče a ten tým se kompletně rozpadne. Uhum. A napriek tomu, ako si povedal, to dominancia. Teda hlavne v úvode jsme viděli, že Paríž vyhrával, dá sa povedať, rozdielom triedy, ale od nějakého poviem to, 7. kola je tu vítězstvo 1-0, 0-1, 2-1, 0-0, 1-0, OK, 0 3 4-3 proti Trojs, no a následně výhra 1-2. Teda tie posledné výsledky, samozrejme v nahustenom programe, boli výťazné s výnimkou té remízy proti RS ale aj napriek tomu, ak tam ešte pripočítame například dvě remízy proti Benfike, to je 1 jedna, a následně tu takú poviem vykopanou výhru s Juventusom, tak někdo by možno mohl povedať, že to PSG nie je až tak dominantné, alebo že ta liga je trošičku lepšia. Robin, čemu můžeme pripísať, poviem to také no, gólovo ne až také zápasy jako teda v úvodě. Je to tím nahusteným programem? Je to nějakým výkyvom formy, šetrením hráčů? Čím to je? Lebo jako výhry to sú. to se jakože nebudeme tomu nějak uberat na váhe, ale jednoducho v úvodě to bylo 4-0, 0-5, 5-2, 1-7, 0-3, 0-3, jakože také dominantnější. alebo to bylo iba losom? Já si myslím, že tam primárně roli hraje prostě, prostě, prostě hlava. Mm co si budeme většinu tady těch výsledků, který si zmiňoval, tak byly v té době, kdy se strašně řešila, jak Mbappé chce odejít, že se s ním Neymar s Mesim prostě nebaví. To bylo vlastně i v té době, jak žduchl Mbappé do toho Messiho. Od té doby už je to trošku lepší. Takže primárně je to za mě všechno čistě jenom, jenom hlavou. A další věc je ta, že teď to nemyslím jako nějak zlé, ale většina těch týmů, ne všechny, proti kterým ta Paříž hraje, tak to mají nastavený takže dneska je ten den, kdy se můžeme ukázat, jo. Takže dejme tomu, když třeba ty týmy hrajou nějak, tak momenty momentě hrajou z Paříží, tak do toho dají úplný maximum, protože prostě hrajou proti nejlepšímu týmu. Takže ty týmy podávají i celkově lepší výkony, ale můj názor je takový, že velkou roli z toho v tom hraje teda hlava. To je, to je, to je za mě. Jako ta Paříž, neříkám, že, nepodává špat, že podává špatný výkony, to určitě ne, ale ta hlava to prostě, to prostě za mě brzdí. Mm -hmm, mm -hmm. Rozumím. Luky, čo na tu poslední formu? Rávim, že výsledky teda ogol je tam jedno, jedna výhra, teda 0-3, mm. ale teda většina výsledků je fakt, že ogol gol, možná s výnimkou toho výprasku Maccabi Haifa, kde to bylo 7-2, ale fakt většina. Mm. Je to prostě ogol, je to nějaká remízka, nedokázala se porazit Benfica. Ako teda podle teba mají vnímať supery PSG, hlavně teda supery uh, pre nás, pre fanoušky, ktorí jsme tu na fotbalně tradičně. hlavně teda v Lige majstrov, protože silnou komunitu mimo PSG vo francouzské ligě teda nemáme. No ono jde uh, primárně o to, že ve francouzské lize proti ním prostě všichni komplet brání. A z nějakého záhadného důvodu je Paříž velmi slabá do zavřený obrany. Což mě upřímně nedává vůbec smysl s těma s tou ofenzivní trojkou, kterou tam mají, ale řešíme to každý rok, že oni prostě jsou jaloví do zavřený obrany. Tak například Marse i ale jsou... prejela. Jako jeden no. čas fakt byli lepší Marseille. Aspoň mm -hmm. první mm -hmm. teda. Mm -hmm. No ale, ale určitě jakoby to je jeden zápas, že jo? Ale <coughs> většina zápasů ty týmy zalezou a Paříž je prostě dobejvá. A to je to, co jim jde nejmíň. Oni nejsou je Paříž prostě v protiútocích ať už to je Messi, Neymar nebo Mbappé, tak oni jsou hrozně rychlí, ale zároveň přesný. Že jasně, Messi nebude závodit s Mbappem, ale on má prostě totální oko, takže dokáže zrychlit turu a tak dále. Takže v těch protiútocích jsou úplně, úplně neuvěřitelný, ale většinou v těchto zápasech proti těmhle týmům ani není moc prostor na ty protiútoky, protože ty týmy nemají takovou ambici ani útočit. Takže mm. to si myslím, že je největší problém, proč vyhrávají jenom o ten gol. A hlavně další věc je, že těm týmům vlastně nevadí prohrát. Oni nechtějí dostat debakl. To si myslím, že je jako mindset, se kterým tam jedou. Víš, že Oni prohrávají třeba 1-0 a je to takový, hm, jako třeba dáme nějaký gol ze standardky, ale hlavně nechcem dostat bůra a nechcem to moc odevřít. Mm. Mm. Je to Robin skutočně Te... tak, že týmy proti PSG brutálně teda brání? Abo většina teda e... aspoň? Jo, plně, pl, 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 pl s, pl s tím, souhlasím. Jako je, to, je to jasně vidět, m, taková za mě osobně větší, větší výjimka. E, bylo vlastně Lil, když jsme s nima hráli v srpnu a ten zápas skončil snad 7-1. Mám ten jo, jed, pocit. Jo, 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 jedna seděm. A reálně, proč to dopadlo tolik? No, protože Lil, jako jeden z mála týmů, se rozhodlo, že prostě chtějí hrát fotbal. Nechtějí bránit v osmi, osmi hráčích přes svůj šestnáctkou, ale chtějí hrát fotbal, chtějí hrát prostě otevřenou partii. Což sice ano, byl to debakl, jak tady Luky zmiňoval, ale ten tým chtěl hrát fotbal. On 90 minut chtěl hrát a nebylo to prostě tak, že by 85 minut byli na svoji půlce zavření a pak, a pak, prostě break. Takže uzavřená obrana a nechtíš hrát hezký fotbal, ale hrát čistě jenom na výsledek od protějších týmů. Uhum, uhum, uhum. Rozumím, já jsem, se, v Augustě ty zápasy, teda kvůli mojemu pobytu v USA nesledoval, takže toto nevím nějak ohodnotit. Já jsem teda viděl ten zápas Marsej a, nebo ten zápas z Marseille, viděl jsem už i další, ale ten zápas z Marseille mi tak utkvel v paměti, že jednoducho, že se dá prehrať. respektive... Nevím, no to určitě, kámo, to jsme viděli i teďka ten zápas s Juventusem, že jo. Vím, že do Ligy mistrů se dostaneme, ale... Určitě se jako dají přehrát, to jako jednoznačně. Mm -hmm. Nevím, Robin, vzpomínáš si jako tak presně na ten zápas s Marseille, alebo, alebo ne, alebo fakt tam hlavně teda ten první polčas uh, Marseille bylo pro mě velmi kvalitné a ak se nemýlím, tam potom rozhodla právě uh, červená karta nějakého futbalistu, už si nepamětám jakého, gol sice myslím, že padl před, alebo po, dokon... gol padl až po teda, ale... Toho červenou kartu se to zabilo, takže nevím, ako to, ako to vníma, že teda jsou všetky týmy, že úplně defenzívné, alebo ale možná člověk tě má věcej scedipy, že keď se to zatvorí, keď se to otvorí proti ním. No, samozřejmě nesmí to být úplnej úplnej beton, ale uh, Mourek a jeho autobus, ale... Mourek je král. Mourek je král. Sam, to, to samozřejmě, jo, to samozřejmě neříkám. Jako tady ten zápas, já se přiznám, měl jsem Šiktu, takže jsem prostě koukal jenom na, na záznam, to se přiznám. Ale souhlasím s váma, že ta Marseille tam byla výborná. Za mě osobně hmm. to byl její nejlepší výkon v 1 v letos, zrovna proti té Paříži. Takže hrál, fakt Marseille hrála dobře a pokud by byl nějaký tým v, u nás v Lize, který by si zasloužil uhrát nějaký body z Paříži. tak to zrovna tohle utkání utkání byla ta, ta Marseille. Fakt hrála hezký fotbal, kvalitní, krásný to bylo a pokud se nepletu, tak zrovna tu červenou kartu nedostali náhodou Bají, myslím? Ne, Bají se v tom zápase štandardně zranil a, a, jo, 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 a kartu tam dostal má také jednoduché jméno, ale nevím, jak se správně vyslovuje, protože mě francouzčina vždycky robí robí problém. Písalo se to nějako, že akože, fakt teraz to vyslovím, ako se to píše, gigot. Žiž, nevím, jak to vyslovuje, ale prostě ten, tento hráč to dostal. Takže uh, byl to on, akurát jsem povedať, že právě od toho zápasu z PEŽ tam přišla ta šnura prehra s Lenz, prehra s Frankfurtem v Ligě majstrov, remíza so Strasburgom, prehra so Spurs, že právě od tohto zápasu sa Marseille nějako vytratilo a vlastně oni se aj dlouho pohybovali na takých priečkách, že mohli by PSG nějako konkurovat, ale právě tento zápas ich nějako zlomil a od tedy to už ide s nimi trošičku dole a aktuálně teda v úvodzovkách až třetí místo. Luky, myslíš, že má někdo šancu konkurovat PSG? Za nějakých ne, vůbec. okolností, vůbec teda. a někdy by PS šlo daleko v Líge Majstrou. Nic prostě, no. Vůbec. To je jakože, pokud se budeme letošní sezóně No Chance, to by Paříž musela být absolutně tragická a museli by začít ztrácet. Jako i takhle, jediný, kdo jim může konkurovat, jsou oni sami. Tím, tím že si to jako podělají, ale jako nikdo jiný jim konkurovat určitě nemůže. Čiže Len straní, Ren vůbec Vůbec nikomu. Já ani upřímně ani nevím, jak vypadá tabulka, ale prostě s ohledem na tu kvalitu versus kvalita jakoby zbytku ligy, tak za mě by tohle pro Paříž nemělo být absolutně žádný téma, ale vůbec. A jestli se dostaneš v lizemistrů dál nebo ne, tak to je podle mě úplně jedno. Mm -hmm. Víš, že tohle je podle mě téma, když to řešíš třeba, víš, že tohle řeší týmy v Itálii, které jsou vyrovnaný a fakt jsou vyrovnaný, to máš sedm vyrovnaných týmů, a tam je fakt důležitý, že OK, ty když se dostaneš do semifinále třeba konferenční ligy nebo evropské ligy, tak už vyčerpáš fakt hodně sil a možná se třeba nedostaneš do ligy mistrů. Tak tady to dává smysl řešit. Nebo v Premier League to stejný boj o top 4, že jo. Tam fakt někdy hraje roli to, že někdo nehraje evropský poháry a někdo se dostane daleko, tak když máš ten nahustěný program a, a silný tým je proti tobě, tak tam můžeš fakt ty body postrácet ale podle mě ve Francii je úplně jiná situace a stejně jako se na to nemůže vymlovat Bayern v Německu, tak úplně stejná situace je pro, pro Paříž ve Francii. Tam, tam to prostě musí být jasný, jasný titul. Mm -hmm. Robin, ty z nás asi sleduješ najvěc teda francouzskou Ligue 1, teraz více nevím, či sleduješ aj nějaké jiné týmy, ale je to fakt iba OP, že a potom si radši pustíš uh, skôr, nevím, Premier League, alebo Španělsku, alebo to je jedno jakou ligu, ale možno nějakých fanoušiků, alebo aj mě popravde zaujíma, že je nějaký tým, alebo nějaký hráč, kterého si, by si možno pre našich fanoušiků, alebo možno aj pre nás nějak takže speciálně vypichol, o ktorom teda možno nevíme. Já ja jsem minule natrafil na jedného, to je vlastne no. ľavý krídelník z PSG, ö, z PSG, z René, volá se Terrier, no. ktorý tam dáva akože 20 gólov a ani o něm nevíme, tak možno ještě okrem něho je tam nějaký klub, alebo Alebo hráč, který by mohl, možno se mohl posunout, teda, či už do PSG, alebo v blízké budoucnosti konkurovat PSG? Konkurovat asi, za mě osobně asi tam jako určitě ne. Minimálně tým určitě ne. Nemá na to zaprvé finance, když už náhodou postaví nějaký tým, který by byl schopen konkurovat. Nejlépe dávám za příklad prostě Monako, když vyhrálo titul, když prostě měla je, měl papého Bernarda Silvu. Fábíňa a tr, tak prostě sezonu, po té sezóně je vždycky rozprodaj. Jo? Takže, Lil to jisté napadně mi? Samozřejmě, přesně tak. Taky krásný příklad, že ho vyhráli, vyhráli před rokem soutěž a Majgan odešel, odešel do AC, letos jim vlastně odešel Sanchez. Takže ta. Mě odešel ještě náhodou a zlil aj Galtě po té vyhrané sezóně? Galtier? No. Mm. Ne, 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 On, on vyhrál, on vyhrál uh, Ligu 2021 a početíno skončil 2022. Jo, ale nešel, ne, ale nešel, Galtě právě do nějakého takého týmu, že se to on nešel, nešel do Já myslím, že on šel do nebo do někoho takového, no. Počkej, bavíme se o našem trenérovi? Nebo? Ano, Christoph Galtě. Jo. No, Jo? Já mám pocit, že šel Donis, že vyhrál titul, pak se tam s někým pohádal, odešli nějaký hráči a šel do mám takový. Jo, pocit. je to pravda. 19-20, teda 2021 20 vyhrál ligu a 21 22 byl v NIS. Takže ještě dokonce i manažer po vyhraném titulu odešel, co často teda u takýchto týmů nevidíme. Tam se to úplně rozsypalo i, i, i v tom klubu, jako vlastně ani já doteďka nevím, co se tam stalo. Měli tam prostě nějaké finančné nešli, problémy? No. Myslím, že finančné problémy. Nevím, nevím. Každopádně je to Te... jedno, podstatu to nemění na tom, že ať je nějaký tým, teda... Sá... Ne, už jsem, uh, máš, má, máte pravdu, jo, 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 máte pravdu, uh, tam šlo primárně o to já nevím, proč mi to vypadlo, tam šlo o to, že on měl nějaké podmínky, že mu musí zůstat nějaký určitý hráči a nemá problém se trvat, protože chtěl vlastně vytvořit konkurenci pro tu Paříž, ale vzhledem k tomu, že jedničkovýho golmana mu prostě prodali a ostatní hráče, některý taky, tak v ten moment si prostě řekl, nebudu tam, protože vím, že bez nich to jen tak nepůjde, absolutně nevím, proč jsem to neměl zafixovaný. Takže, takže tak, no. A abych se, Terez, můžu ještě na tu otázku ohledně, uh, ohledně těch hráčů v té v naší Lize. Nevím, jako za mě osobně, tam nejsou hráči v těch ostatních týmech, uh, s výjimkou Davida, který je zrovna v, v Lille, mm -hmm. Davida který si myslím, že vzhledem k věku a k těm jeho statistikám, který má, pokud se nepletu, tak je to po Mbappém stát nejlepší střelec, tak, nebo třetí, tak zrovna tenhle, tohle bych vypíchl, že je to na něho už malý tým a myslím si, že když se mu podaří tahle sezóna, tak by asi mohl se přesunout do nějakého lepšího týmu. Můj mm -hmm. názor. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak samozřejmě, Jonathan David asi známe meno a už teda sa vlastne rozprávalo, že by mohl někde niekde odísť. Uh, každopádne, presúme sa do tej zaujímavejšie možno Ligy majstrov pre nás. Uh, tam teda v skupině PSG natrafilo na Benfiku, Juventus a Maccabi Haifa. z toho teda bylo druhé miesto, 6 zápasov, 4 výhry, dve remízy právě proti Benfike. No a vlastne v tej súťaži o prvé miesto s Benfikou rozhodol, rozhodol, až počet gólov na vonkajších ihriskách. To byla až nějaká, myslím, 7. alebo 6. tá rozhodovacia, ako to povedať, rozhodovacie pravidlo o tom, kdo se teda umiestni na prvom alebo druhom mieste. Čiže trošku asi aj smola pre PSG. Luky, aké velké je to sklamanie, keď sa pozrieme na tu tabulku? Samozrejme Juventus s tromi bodmi, o to by sme sa mohli tiež baviť, ale uh, sústredíme sa teda na to PSG. Malo byť pej, že jakože ještě prvé. Jednoznačně. Úplně jednoznačně. Tak jakoby Juventus je fakt šílený. Jako Juventus Juventus je prostě tragický. Uh, tam dlouhodobě tam chybí chybí nějaká koncepce. Uh, teďka za mě oni sice udělali jako dobrý přestupák, nebo v létě jsme ten přestupák chválili, ale, ale když jim vůbec nedokáže pracovat plus je zabíjejí zranění. To je jako taky další věc, že. Prostě tam chybí hráči, Pogba si prakticky ještě nekopl, Di Maria je taky zraněný. Měš, že prakticky, jsou... on si fakt nekopl ještě. No, a to, to je prostě sakra cejtit, že jo, a Di, Di Maria taky, jako ten tam nějaký zápasy odehrál, ale taky je dost zraněnej. A A obecně to, co jako Juventus praktikuje, nějaký herní styl, absolutní šílenost, takže o nich, jakože to že si můžeš říct, že OK byli před Juventusem velkým klubem. Ty vole, jakože to za mě není žádný úspěch. Víš, že Juventus jsou fakt tragédi a za celou skupinu udělali tři body prostě. To jako víš ve skupině, kde jednou nedokázali udělat dvojzápas s Paříží nic, dvojzápas s Benfikou nic a ještě stihli jednou prohrát i s tou Maccabi Hajfa. Mm. Takže to prostě víš, že ty jsou jako úplně ve sračkách. A být prostě druhý ve skupině za Benficou je pro Paříž obrovský problém, protože to, co pro Paříž rozhoduje o úspěchu, je Liga Mistrů. Takže to, jestli by ztratili tady v Lize nějaká remíza, ale čertovém, mu to bude ve finále jedno, ta, ta liga by se i tak vyhrála i s nějakou remízou navíc, ale druhý místo ve skupině a ani jednou z dvojí zápasů neporazit Benfiku, je velmi špatný. A já bych tady vůbec nehrál nějaký 6-1, smůla a tyhle věci tady nemáš mít žádnou smůlu, tady smůla by se mohla bavit, pokud by měli ve skupině třeba Bayern. Tak máš nebo Real Madrid, nebo Liverpool, nebo City. Víš, kdyby měli ve skupině takovýhle velkokluby, tak se můžeme bavit o tom, že OK, měli ve skupině velkoklub, dva vyrovnaný týmy a jeden skončil prostě první a samozřejmě jeden z nich může skončit první, nemůže skončit oba první, že jo. Takže to může být o nebo něco podobného, ale pokud aspiruješ na to, že chceš vyhrát ligu mistrů, a nevyhraješ skupinu, ve který je Benfica, nebo kterou vlastně vyhraje Benfica, tak to nemůžeš brát jinak než na prostý zklamání. A zároveň teďka je to vidět v tom losu, jo? Bayern by prostě teda, Paříž by nedostala Bayern nebýt toho, že jsou druhý ve skupině. Oni když to úplně přeženou, tak mohli mít teďka Brugy, že jo? Benfica má právě Brugy, ale tak to se nemůžeme jakože škatulkovat, že keby byli první, já, já, by, brugy, já, vím, ale... že ne, ale já vím, že ne, ale jakože... Chápem, ta pozice a prostě jedno by je lepší. Takhle. No jasně, neměli by Proč prostě že... Bayern. To by prostě mít nemohli, pokud by šli z prvního místa, že jo? Takže tohle je jenom jako i, i, můj pohled právě na tu Paříž, protože a hlavně, co, co je důležitý, tak Liga mistrů, fakt ta Liga mistrů je hm, hlavní prvek, podle čeho se hodnotí Zuzana Paříže. Sezóna Paříže že se nebude hodnotit podle toho, jestli vyhrajou klidně všechny domácí poháry a ligu o 50 bodů. To každému bude úplně jedno. Sezona paří, že se bude hodnotit, jak daleko se dostanou v lize mistru. A jestli vypadnou v osmi finále, tak to bude průser. Je to tak, ale je to tak. Luky nám zamírá. Ale ještě nechcípnu nech ještě, co chci dodat. Chci, že skoro jako já. Kdyby, jo, Čum, kdyby byli ve skupině první, tak by se s tím Bayern mohli potkat v semifinále. A to už by byla jakoby dobrá sezona. A já končím, že jinak se urusím. Robin, ako, ako, ty vnímáš vlastně to druhé město a možná i ten dvojzápas proti, proti a se na toho Lukyho, jak je tam úplně dojebaný z toho zoměra piesi čajík. tak vodu nakonec. Ako to, ako vodu, to ty vnímáš? Vodu. No hlavně teda ten dvojzápas s Benfico, který o tom rozhodl. No hledám si tady propisku, abych to, co Luky řekl, mohl podepsat. Plně v tom všem, co řekl, tak úplně souhlasím, jo. Prostě jako ano, Benfica je sice Benfica, nenadarmo se kolikrát říká, že portugalská liga je le lepší jak francouzská a kdy jindy má sakra francouzský tým ukázat než proti Benfice, kterou si má natřít na chleba, prostě rozdílem třeba 3-4 branek, minimálně v jednom utkání, dobrý, jedno můžeš klidně zremizovat, ale neměl bys, ale to druhý musíš prostě jasně vyhrát. Prostě ano, jo, když jsme hráli doma, tak pokud se nepletu, tak nehrál Messi, byl tam, myslím, ten, co hostoval v Sportingu Sarabia, hrál na jeho pozici, ale to prostě nic na tom nemění, jako Benfiku musíš prostě porazit v devíti případech z desíti, což se prostě nestalo a nevím, jestli jste se koukali i na ten zápas proti Juventusu. Jo, to je, na, vole, to bylo na, šílení, na ten, na ten jsme se pozdrali, jako nebudu lhát, ale Paříž nebyla lepším týmem, minimálně v některých no. částech určitě ne a kdybych se měl rozhodnout, jako jestli v kontextu celého utkání byla Paříž lepší, tak jako bych musel hodně váhat, protože za mě osobně Juventus podal. Teď otázka, podal Juventus dobrý výkon nebo Paříž hrála špatně? To je otázka. Jo, já jsem se třeba tady tomuhle zápasu předtím smál, protože než ten zápas začal, tak mi naskočilo upozornění od, od Fortuny, který musím fakt přečíst, protože stálo za to. PSG dalo v lize mistrů minule sedm branek. Čárka. Juventus má Juventus rabiota. Jo, že prostě v takovýmhle kontextu, v takovýmhle, v takovýmhle kontextu prostě. Na fortu mě podporujou ty lídry. Ale tohle mě jako, normálně jsem fakt skoro z toho spadl, stálo to fakt za to. Tak v tomhle kontextu, když jsem viděl, když mi přišla tahle zpráva a potom bylo tohle utkání, kde prostě fakt ta Paříž nebyla lepší. Nebyla lepší. Jo. Tak jsem si říkal, tyjo, jako máme, máme na to vyhrát ligu mistrů, protože prostě to, že se vyhraje liga, tak liga se prostě musí vyhrát. Aby se, aby nebyl odvolaný trenér, tak se musí vyhrát liga. Jo. Čistě. Ale pro nás momentálně, zvlášť s tím týmem, co teďka máme a s tím, jak se Messi vrátil do formy, což se prostě za mě vrátil, tak nic jiného než v té vítězství, v té lize mistrů neberem a kluci si to strašně stížili tím, že skončili druzí. Jasně, skončilo se, měli jsme jak, jste, jak jsi zmiňoval, měli jsme stejně bodu, stejný zápasy s Benficou, ale prohráli si nebo neprohráli, ale skončili druzí jenom kvůli tomu, že nebyli schopni dát o jeden gol víc té Benfice, než vlastně dostali. Takže takže tak, za mě osobně jsem ne, že nerad, že jsme dostali Bayern, to určitě ne. Jo. Já se přiznám, koukal jsem na naši facebookovou, facebookovou stránku, tam teda samozřejmě nalítlo x, x jednotek fanoušků Bayernu, kde psali, že Paříž končí, že zastoupí. Jo, ještě byl první podle mě. Samozřejmě, jo, někdo, někdo myslím, si, myslím, myslím si, že jo, ty tam nalítli a i ten vlastně... Je aj, největší král. A i samotná ta fanouškovská stránka toho Bayernu tam nalítla, začali tam psát, já jsem tam hodil koment, někdo tam napsal, že Ježíš Maria, dostali jsme Bayern, to bude v prdeli, já jsem na to prostě napsal, ty vole, kámo, jsme Paříž, máme prostě nejlepší tým, který jsme kdy měli a pokud chceme vyhrát tu ušatou trofej, musíme porazit kohokoliv, kohokoliv, z těch zbylejch, z těch sedmi týmů, co jsme mohli dostat, tak musíme porazit všechny, i kdybychom dostali toho, toho i toho. Jo? Ano, mohlo být jednodušší lož, ale když jsem vyhrát Ligu mistrů, musíme porazit kohokoliv. Huh. Mm -hmm. Já už hledám ten komentář, že tam vážně byl Štěpán, ale ne, to má velmi zajímá. Protože Štěpán to je naše legenda a vůbec by nás to... <sík> tak hlavně Štěpán, kdyby tam něco napsal, tak to z ho 100% zablokujou, že Protože mi tam napsal i francouzský kurve. <sík> je úplně rozhebem, na nás vůbec nemaj. A takhle, takže myslím si, že i když tam nap, napsal, tak uh, si nemyslím, že to tam nějaký admin nechal. <laughs> ne, nenapísal to. tam Štěpán nič, takže je no, to velká škoda. Dobře. Ale... Ja, ale on psal nám do skupiny Bayernu. Jo, takže to úplně akože... stačí. Takže například možná je Robina, nevím, či prekvapí, prekvapí alebo neprekvapí, ale chlapci z PSG, vlasti, z Bayernu, od se to zvědili, že můžou vlastně dostať PSG, mm -hmm. tak oni si brutálně, jakože chcou prostě vás. Vážně, ja jsou tam a... všetci a každý jeden podporuje myšlienku, že chce PSG. Ja im, ne, já ja, ja nechápem, ja im akože tam nakladám, že sú prostě kreteni, že chcú PSG, ale oni si prostě idú za svojím a jednoducho chcú vás vyklepať, že teda môžeme sa už nejako presunúť k tomu losu. Keď sa vyťahlo PSG, Byron uh, Bayern, sorry, čo si si vlastne povedal, že aké boli tvoje nějaké také pocity a mož přál si, si radši takovou tu schodnější cestu, alebo neschodnější cestu, Lebo ještě doplním, já zase nejsem fanoušikom toho, že musíš vyklepat každého. Mhm. Mm jsme to například minulého roku, Liverpool vyklepal v čtvrtfinále Benfiku, v semifinále Villarreal, a byli vo finále. Čím nechcem spochybnit ich formu a vynikající výkony v minulé sezóně, ale samozřejmě chceš Benfiku a Villarreal, nechceš Peže, nechceš Real, nechceš Bayern. Chápeš má? Ja rozumím. No já jsem se teda na to koukal, koukal živě a vlastně Paříž s Bayernem snad dokonce, ne, oni byli poslední, takže oni se vlastně ani nelosovali, protože bylo jasné, že budou proti sobě, takže oni vlastně na sebe zbyli, jo. Eee, Řeknu na rovinu, jestli byl jediný tým, který jsem jako nechtěl, Vyloženě nechtěl, tak bylo reál, čistě jenom z toho důvodu, že kdyby náhodou Paříž prohrála, což se prostě nestane, tak bych dostal takovou bídu od všech mých známých a všude, že jako bych musel asi minimálně z dní chodit veškerýma kanálama. Takže takže tak. S Bayernem jsem spokojený. Mm, Bayern psal jsem to i tam, Bayern už prostě za poslední dvě sezóny, ať si myslí, kdo chce, co chce, není takové jaký byl. Přišli o levu, jasně, Čupo, Čupo ho teďka skvěle nahradil, takže jako chápu. Ale vůbec prostě musím, jak říkám, chceme vyhrát, musíme porazit kohokoliv a pokud se nepletu, což se nepletu, tak když to finále jsme s tím Bayernem prohráli potom Komanovým gólu, tak potom jsme je snad příští sezónu dokonce i vyřadili, prvně Barcelonu a potom Bayern. Takže jako Bayern je za mě hratelný, všechny ty týmy jsou hratelné. My chceme vyhrát ligu mistrů, jdeme si pro tu výhru v lize mistrů, takže prostě přejedeme kohokoliv. Ty vole, tak to Štěpán, který teď počuje tak určitě chytá nervy a prostě rozbíjí. Ahoj, štěp, ahoj Štěpáne. <laughs> sa mi páči Já ja už te hledám ten jeho komentář, ty vole. Mně se páči to vznikající rivalita, že také to odkazy a potom prostě přijde stream a to tam budou prostě vypete, to tam bude. Takže Štěpána pozdravujeme, určitě už bucha o stůl, že jako prostě naložitým Parížanom. Uh, Luky, my jsme dneska už trošku los rozoberali, ale je to velká téma, ta Liga majestou, týká P, že musíme to rozobrat možno víc detailnějšie. Tak ako vidíš ty šance teda parížanu? <laughs> já jenom jedna věc. Uh, uh, právě to, to je hned po losu, co, co bylo vlastně vylosované, že Bayern bude hrát z Paríží. Tak uh, je tam tahle fotka, já vám ji ukážu. Je tady, vidíte ji na Skypeu? Jo, no, vidím, no. Já ji ukážu, ukážu i do kamery. <laughs> Nevím jak, moc to, nevím, jak moc to je vidět na té kameře, že ono to blbě zaostřuje. Každopádně je tam uh, Messi, Neymar a Mbappé uh, bez trika v šatně a komentář jenom štěpána dostanou přes píču. To je vlastně první komentář, vlastně reakce na ten los. Uh, a další, kome další komentář uh, ve skupině, taky chci tyhle kundy. <laughs> Ale počkej, nebo to bylo ještě před tím, ne, to bylo ještě před tím. Kámo, nebolo? oni, si, kámo oni si dva týdny, nebo týden a pol, normálně i do toho, že dostanou PEŽ. Oni, oni to mají predvídali, já to nerozumím, kámo, ale oni si do týždň a pol e. to, že dostanou PEŽ. Já když jsem viděl, že jich dostali, já jsem si myslel, že se posadím z toho. Jo, jo, teďka to koukám, tak to bylo ještě před tím losem. Jo, nebo. oni byli úplně celý den kámo, oni týden jsou že dostanou péže a že je vyklepu. Já bych jsem chtěl mít takovou to, tak to seba o jako fanoušik ve ty, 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 jsi tam napsal do té skupiny, že by Paříž mohla vyhrát, že je to prostě vyrovnaný zápas, že jo? Jo, čo, čo je, to je prostě pro mě fakt. Je, je, jo, je to, to, určitě tak. A ta, a, ta, a Štěpán na, na, to... Jo, a Štěpán na to, jo, Štěpán na to zareagoval. V životě nevyhrajou. Spadl si z pluta ne z Marzu, ale z Pluta. Takže, Luky, teď se na to tak pozrieš, ne očami mi fanouška Bayernu, ale... Tak počkej, tohle ještě musím, poslední věc. Tohle je velký a tohle je dlouhý, jo. Robine, poslouchej, to je zpráva pro tebe. Ano, ano. tak. reaguje vlastně... To ale to není Štěpán, to je Míra teďka. Tak počkej. Míra reaguje vlastně na to, že... Na tu zprávu, že jasně Bajer může vyhrát, ale že může vyhrát i Paříž. A teď tam a Míra na to reaguje. Teď jsem nasranej zase já, tři naštvaný smajlíci. Tady nejde o to, že si myslíme, že jsme nejlepší na světě, jde jen o takové popichování, ale tady jde o to, že každý si vyhodní čůráka u televize, když čumí na ty skurvené předplacené hvězdy který si na trénink lítají má. Každý čůrák si dokáže vzít půjčky jako Barcelona a nesplácet jí, nebo si nakoupit hvězdy, když má neomezeně peněz jako Paříž. Ale jediný, kdo má vyrovnaný rozpočet je Bayern a každý děcko, který se v tom hovno zná, říká kupte saného. Je jako kokos, však mám jeho dres. Uh, kupte tohodle a podobně. Jo, takhle, on to nemyslel jako na Saného, ale jako, že kupte prostě nějakého výborného hráče, třeba Saného. <laughs> kupte tohodle a podobný příjmy, sledují to v televizi a myslí si, že je to jako ve FIFA nebo na Playstationu a když mu to vychází ve FIFA, tak si myslí, že to bude vycházet i ve skutečnosti, ale tady jde o tu vítěznou mentalitu a bojovního ducha, když tohle schází, tak si můžeš koupit jakoukoliv hvězdu a jít ti to k píči, já už nemám slov. Každopádně cením, že, že uh, Míra takhle podporuje Saného na rozdíl od Štěpána, to mám radost. Takže, takže, tak to bylo a to jsem jenom musel přečíst, že to je skvělý, ty vole. To je skvělý, takže, takže, tak. No a já jinak vlastně, já jedu s klukama, já budu na odvetě, že jo? Já budu o, na tom odvetném zápase v Alliance Aréně právě. Jestli teda dopadnou lístky, tak bych, tam, tak bych tam měl být, takže já se jako mega těším na ten, na ten odvetný zápas. Jo a keď se, keď se na to teda reálně pozri, samozřejmě do toho zápasu, nějaké tři měsíce máme, tam se toho mm -hmm. může samozřejmě udělat, ale nějaké no, predikce určitě aktuálně už máme, čo môžeme samozrejme iná možno predikcia bude v deň zápasu, iná bude možno v deň odvetí, no. iná bude dnes. Ale keď se pozrieš na ten zápas luky, tak kto je podľa teba aktuálne favorit? A čo možno toho zápasu očekává, respektíve aký priebeh by mohl mať, čo by mohlo rozhodnúť? Mm. Pravím, vychádzame z informácií dnešných, yep. které nie sú relevantné, ale los bol dnes. Takže... Jasně, jasně. To, to, je fakt důležitý zmínit, že je hrozně daleko do toho zápasu. Budou, bo, ovlivní to zranění, pokud někdo bude chybět, to ovlivní to na obou dvou stranách. Jsou klíčoví hráči, který prostě nesmí chybět a když budou chybět, tak to bude sakra cítit. Takže to nevíme, kdo bude zraněný, kdo bude fit, kdo bude ve formě a tak dále. Každopádně, když bych to měl hodnotit teďka, tak za mě to bude vyrovnaný dvojzápas. Nemyslím si, že ani jeden tým je nějak extrémně lepší než ten druhý. momentální formu uh, určitě řadím Bayern jako výš momentálně, protože viděl jsem několikrát letos Bayern, jako určitě víckrát než Paříž, ale co jsem párkrát viděl Paříž, tak mě vůbec nepřesvědčili, je pravda, že většinu zápasů teda v lize mistrů, ale když jsem se na díval, upřímně moc mě to nebavilo a ničím mě to úplně extra neoslovil a to jsem se na ty zápasy fakt těšil, protože já mám třeba Paříž oso osobně jakoby rád, Bayern určitě řadím jako v nějaký hierarchii klubu, který mám rád určitě vejš, ale jak já jsem vlastně říkal i v Roskecánu, že jo, co jsme nahrávali, že letos přeju výhru Bayernu jako v celý zemistru, ale pokud by měl vyhrát někdo jiný, tak jako by to přeju Paříži asi. Takže, takže, takže takhle, ale za mě cesta, jak by Paříž mohla vyhrát, tak je vzdání se míče, akceptování toho, že Bayern bude silnější na míči, což bude podle mě tak jako tak, ale akceptování toho před zápasem, donutit ty ofenzivní hráče, že hele, je to jeden zápas za rok, mohli byste se třeba i vrátit a udělat o dva kroky víc. No a hrát na protiútoky, protože Myslím si, že to je velká šance, jak by Paříž mohla Bayern porazit a to je skrz protiútoky. Prostě ta ofenzivní trojka je neuvěřitelná, neuvěřitelně silná, rychlá, přesná, a až jako smrtící, ale potřebují k tomu prostor a ten prostor dostanou v protiútocích. Zároveň nemůžou bránit v sedmi lidech. To prostě taky nejde, že jo. Takže musí ty hráče donutit bránit. Minimálně Mbappého s Neymarem. Jako Messi ho asi to asi nedonutí jako nikdo, ale minimálně Mbappého s Neymarem budou muset donutit, aby se vraceli a aby tam byl jenom ten jeden fotbalista, který se vracet nebude. Což prostě, jako bylo by samozřejmě super, aby se vracel i Leoš a aby se mu prostě vysvětlilo nějakým způsobem, že ten, ten, tenhle dvoj zápas se prostě musí vracet, že, že zbytek sezóny na to může srát a chodit tam, ale že ten tenhle, tenhle dvoj zápas se prostě musí vracet, že je to fakt rozhodující a bude se podle toho rozhodovat nejenom sezóna Paříže, ale zároveň i kvalita a úspěšnost jeho angažma v Paříži. Takže i pro ní osobně je to jako, no, by to mělo být důležitý, takže tohle si myslím, že by mohla být cesta pro Paříž. Týmový výkon a góly, góly z protiútoku. Zároveň na ale se nás ba... otázka, když to skočím, ano. že jak budou všetci bránit, nebudou ty hráči velmi blízko 16, že ty protiútoky se tým pádom trošku tak zamedzí, hmm, protože raději se mají na polovici, alebo hmm. někde tak, jako někde při 16, víš. Hele, určitě, ale já nemyslím tak, že se Mbappé nebo Neymar budou vracet na polovinu. Teda na polovinu, na Vápno. Ale víš, ono kámo stačí, aby, aby se trochu hejbali u těch středáků. Víš, ne, aby chodili s krajníma bekama no, až úplně do k Vápnu, ale aby byli aspoň u těch středáků. A, a zavírali ty prostory uprostřed hřiště, aby ten střed hřiště nebyl totálně přečíslaný. Mm -hmm. A to si myslím, že úplně stačí. Že ty od nich nepotřebuješ, aby tam dávali skluzy a vraceli se ultra do zádu. Ale oni většinou, všichni tři, to mají úplně v píči a stojí tam a dlouhou dloubou se v zadku a koukají na to, než jim to někdo přihraje. Mm -hmm. A to si myslím, že není možný. Jako v, hele, v dokonalém světě, úplně v tom ideálním dokonalém světě, bych já osobně nechal Mbappého nahoře, aby se vůbec nevracel. A aby dvojka Neymar Messi se vraceli výzloubky. Protože Messi je fakt výborný v té přechodové fázi. On, když má míč, on, on ti najde hráče na jakoukoliv vzdálenost, přesně, rychle, je fakt skvělý. A v tom ideálním světě je takhle, ale těžko přesvědčíš Messiho, aby se vracel. A to je první věc. A druhá je, ještě hůře přesvědčíš, když řekneš, no Mbappé se vracet nebude. Mm -hmm. Víš, že prostě on je zvyklý celou kariéru, že je největší hvězda, že je nejlepší fotbalista a tak dále a že on, že všichni makají na něj, a nemyslím si, že on je typ fotbalisty, který akceptuje, že jasně teďka lidi budou psát, jo, nechává penaltu tomu, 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 ale reálně jako on, on nebude běhat za nikoho jiného. To nikdy nedělal, ale on neběhal ani za sebe na to, že by běhal za někoho jiného. Mm, mm, Rozumím? Takže to si myslím, že, že je ten největší problém a ten ideální svět by byl za mě takový, aby Mbappé právě zůstal vepředu na ty protiútoky a dvojka Messi Neymar se vracel a zase nebavím se o tom, že tam budou lítat jako runy nebo Tevez do vlastního vápna a, a vracet se tam k rohovýmu praporku, jo. Bavím se o tom jenom, aby zhustili střed pole a trochu stížili tu kombinaci, aby to nebylo pro Bayern prostě tré, tréninkový, víš, když, když jedeš Kužele. na trénink, no, no. spíš, když jedeš ty tréninkový cvičení, víš, že hraješ třeba 6 na 4 nebo něco podobného, víš, Mm -hmm. tak aby to nebylo prostě takový tréninkový cvičení, že ty tři budou stát na půlce a budou koukat a bude jim to jedno. Mm -hmm. A to už je úloha trenéra. Robin, na ty máš očekávání teda od zápasu s Bayernem? Veríš si na ten Bayern? Myslíš si, že máte velké šance? Alebo ako vidíš celkovo ten dvojzápas, který tam nás čaká? Tak já myslím, že si jako takhle namotáme a vyhodíme za sebe a půjdeme dál, jako jo, tam není o čem, ale ta obrana bude problém. Ta obrana bude problém, protože Útok máme jednoznačně lepší, e, obranu si myslím, že máme na stejné úrovni a zálohu máme horší, nebo respektive ne, že horší, ale minimálně to tam prostě víc, to tam prostě... Nefunguje tež... to. Přesně tak a je to čistě jenom z toho důvodu, že když už se náhodou někdo vrací, tak asi v životě bych neřekl, že z těch tří se bude jako nejvíc vracet Neymar, ale z těch všech zápasů mi přijde, že reálně Neymar je ten, který se vrací nejvíc, což je jako zvláštní. Minimálně do té obra obrané fáze, ať, ať si rozumíme. Ale já jsem nad tím uvažoval. Přece jenom my bychom měli, tím, že jsme až osmý zápas, tak bychom měli hrát 22.2., myslím, pokud se mm -hmm. nepletu, ten první zápas. To znamená, že do té doby bude už po mistrovství, to znamená, někdo se jak u nich, tak i u nás může zranit. Nepřeju to samozřejmě ani Bayernu, ani nám, ale hlavně tam bude přistupové okno a myslím si, že tvůj velko slovenský brat z Interu Milán se přesune k nám. A ono to vyzní blbě, ale doufám v to, už jenom z toho důvodu, že by se zrovna proti tomu Bayernu mohlo, mohlo hrát na čtyři obránce s tím, že Marquinhos by se vrátil do svého cdm kového primu. Neříkám na furt, ale minimálně na ty dva zápasy si myslím, že by mohl. A v ten moment by trošku více zahustil ten střed, Zausil ten střed, takže to by podle mě hodně pomohlo. A pff, kdyby to náhodou nevyšlo, tak si myslím, že teď to fakt vyzní blbě, ale nebylo by od věci, a galtier, si myslím, že na to ty koule má, tak jednoho z těch tří minimálně třeba na ten. Uh, podle výsledku. Zápas? No na ten první zápas jednoho z těch tří, ono to zní strašně blbě, ne? Že reálně posadit a rádu třeba až na druhý poločas, protože... To je asi ale nemožné. V... Já, já vím, já vím, ale já to beru z toho důvodu, teď to vyzní blbě, všichni tři, všichni tři ti Messi, uh, Messi, Neymar, mají ego až, až na strop, ale nikdo není víc jak klub, Jasně, teď budou tady v komentáři a všude narážky na to, že Mbappé to být nemůže, protože je sportovní ředitel a pokud by nehrál on, tak, pošle, tak pošleme si ho na hostování do Crystal Palace, jak jsem někdy viděl. Ale, ale ne, prostě jako aspoň na, při, nejhorším, při nejhorším Ale já prostě osobně počítám s tím, že uh, od na tom přestupáku získáme obránce, stopera, počítám teda se kriňárem, za nějakých 25, když moc. A tím pádem by jako Marquinhos mohl hrát CDM, neříkám furt, ale třeba na ty dva zápasy. A tím pádem by ten střed byl takový zahuštěný a nemusel by být takový problém. A myslím si, že Neymar je schopen zkousnout to, to bránění a Bape by taky mohl. Doufám v to a doufám v to, prostě jo, Jeho nezůstal v té Paříži náhodou, takže se z Paříži vyhrát taky tu ligu mistrů a myslím si, že je schopen se na 180 minut kousnout a uběhat to, protože on prostě na to tu fyzičku má, on by jako mohl lítat tam zpátky, tam zpátky, ani se nespotí, takže, takže tak. Myslím si, že je reálné, že by přišel Škriňar <coughs> už v zime, protože přece jen Inter postupil dále do ligy mistrů, mají poměrně z jazného supera a možno si Inter teda pově, že my těch 25 milionů ukašleme, chceme má svého kapitána v můstve. Že možná, kdyby Inter nebyl v Majstrou, vidím to jako reálnu možnost, ale vidíš to jako reálnu možnost i teraz? Mm, samozřejmě dá se to hrát i s Ramosem, je to, ale, je to za mě ale trošku horší určitě. Ramos. Ramos už není tak výborný, jako byl. A co jsem tak v kontaktu i s ostatními jako fanoušky PS, že tak Pau Torres z, z Viarealu, ten mm -hmm. zapade by taky byl reálný a myslím si, že pro něho by to byla určitě motivace, protože e, Viareal nehraje Ligu mistrů a my jo, takže tam je myslím, že nějakých 50-60 mega by možná byl ochoten Viareal a myslím si, že zrovna posílením obrany by té Paříži v té e, vyřazovací fázi ligy mistrů hodně pomohlo. Mm -hmm. Takže proč ne? Lukáč, budeme rozoberat ještě na hero, ale uh, ta hmm. myšlienka posadit v domácom zápase jedného z tej trojice, teoreticky možno by to aj dávalo zmysel. Na druhé straně, ako jsme už aj raz rozoberali, raz už segel jeden z té dvojice, hrál tam Soler, a i tak to nebylo defenzivně v poriadku. Myslíš si, že to hmm. je reálné, že jeden z nich bude sedět? Aspoň v tom prvom, povím to, vonkajším zápase. Neboť prvý je domácí, druhý je vonkajší. První doma. První doma, první doma. No, jo, první doma, druhý. Jako z koho, z koho teďka myslíš? Je to jedno, jeden si je trojice. Všetci mají výbornou formu, jedno ego větší jako druhé. Myslíš si, že to je reálné? Ne. Nebo ty vole. Alebo či to jako dokážeš představit? Já si to, já si to nedovedu představit. Ani já. Já, ta, já vůbec si to nedovedu. Absolutně já já nevím samozřejmě nevím taky ne. Já taky ne. Ale já říkám, prostě jsem zastánce toho, že tady to logo je pro mě víza kterýkoliv hráč a i trenér si myslím, že to dost ukazuje a myslím si, že zrovna by mohl mít ty koule na to prostě říct, hele sorry, těch prvních 45, 50 minut prostě rád nebudeš, jo? Jako... No a kdo z nich by to měl být podle tebe? Nechtěj slyšet můj odpověď, protože Ta no. takhle, můj názor byl takový, že Neymar by to mohl být, jo. Ale, ale, když jsem viděl, jak hraje Paříž bez Neymara, tak v momentě, kdy jsem viděl ty zápasy, vys třeba Juventus, kde nehrál, tak jsem si jako řekl, hmm. N -n -n -n, tak to určitě ne. Hmm. Bape, to taky ne. Takže, Leo, teď otázka, má koule na to posadidla na třeba 45, 60 minut. Kámo, nikdo neposadíme si ho. Kámo, nikdo já, neposadíme já ne si ho. Já to, jasně, rozumím tomu, právě proto si myslím, že ten že jak jinak tomu pomoct, protože na 92% neposadí ani jednoho, ale jak jinak tomu týmu pomoct v té defenzíve, ve který prostě ta paříž teče, protože když bráníš v sedmi hráčích, tak prostě je to horší, když na tebe jde devět hráčů. Tak jak jinak tomu pomoci, než tím, že prostě si seženeš kvalitního stopera, tím pádem Markyňo s CDM a už je ten střed víc zauštěný. Jinak to, jinak to, osobně nevidím. Jestli máte vy nějaký návrh, jak to jinak řešit? Za ale... mě najednoduše posadit Neymara z té trojice, Ja keby som bol teda manažer, lebo Bapeho ho mm. potrebuješ na protiútoky a Messiho prostě nechceš posadit, posadiť alebo neposadíš, lebo je to Messi. Čože mm. za mňa také náhodoušho rozhodnutí bylo posadit Neymara, ale v tejto forme, v ktorej hrá. No, je to jednoducho to nemožné, je protože... to jako no. to rovno, Neymar kľúčový hráč PSG v této sezóně, mm. Doslova. Takže To s tomto súhlasím s Robinom. Suma sumárov, mm. neposadíš ani jedného a prostě buď ten Bayern totálně prehráš, čemu vůbec neverím, že by vlastně to se mohlo udělat s tím pressingem, respektive nepressingem, -e, a s tou kvalitou, kterou má na lopte Bayern, Neverím tomu, ale o potom jednoducho se nějakou spohledat, že to prostě vyjde. <laughs> no, no, prostě spohledat se na to, že to vyjde, že prostě se bude bránit, že ty protiútoky vyjdu, Bayern se psychicky nalomí, zničíme ich. Víte si mm. představit reálně, že by Messi seděl. ne vůbec. V nějakom teoretickém možno by to mohlo dávat zmysel. Já ja s tím souhlasím. Brání a 8, dva útočí. útočia. Ale my se tu nebavíme o ofenzivní trojici Vinicius, Benzema, Rodrigo, kde posadí Rodriga je primitivné, jednoduché, dáš tam Valverdeho a máš to. Hmm. Čím zase Vinicius Rodrigo porovnávat ich bránění a bránění ještě Benzemu do toho strojce, že to to se ani nedá, protože tí traja dokážu v pohode bránit, ta trojice to nedokáže. Mm -hmm. Čiže to není trojica Vinicius, Rodrigo, Benzema, nič proti ním samozřejmě, to kvalitní hráči, ale tam jednoducho víš jedného posadit a ty zvyšní dva, to aj tak odjazdia. hej, Benzema, jeho pressing a všetko tieňovanie je vynikajúce. Když to z té trojice, to je fakt to, my se bavíme o troch nejlepších hráčoch, nevím, možno dekády, určitě, hej. To není prostě, že ty vole, tak nedám tam, já nevím, Rashforda, ale dám tam bojovníka Dan Daniela Jamesa, Aj? vrátím se k United, samozřejmě, na to se mi to najlepšie. Alebo, že nedám tam ty vole, já ja nevím, uh, Anthonyho, ale dám tam Elangu, alebo idem opět United z cestu, ale chápeť, jako to myslím, že my se to nebavíme o troch, o dvoch silných hráčoch a jednom slabšom, ale my se to bavíme o troch superhvězdách. Takže za mě je to absolutně nereálné. Mm -hmm. Zvlášť, že si <kým> teďka v tuhle sezónu docela chytl, že Teď to vyznalo. Jo, ale jako před, docela, rokem, jo před, docela rokem, před rokem to říct, tak by to bylo ještě půl bídy, že jo? protože prostě hmm. nebyl tak dobrý. Ale reálně teďka všichni tři mají výbornou sezonu a je to, je to těžký, ale říkám, jestli by na to ten trenér ty, ty koule měl přece jenom, že prostě tým je víc jak, víc jak jednotlivec, tak asi jo, ale. <coughs> Ono to asi reálně nejde vyřešit. Tam to prostě bude muset... Ty individuality. Neymar si tam bude muset namazat na chleba obranu, obranu Bayernu, Mbappé jim tam uteče a... Souhlasím. Stejně, stejně jako v úvozovkách přebral Mbappé přítelkyni tomu, Alfonzovi, Davisovi, tak mu se bere míč a uteče s tím do branky, jo, takže jinak to nevidím. <laughs> zdravím Žeži do Bayernu. Jste. Souhlasím, ale v tomto směru. A on jakože fakt chodí s tou jeho přítelkyní? To ne, je ne, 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 ale oni tam, já jsem koukal, že ona na něho nějak hladově koukala, snad 14 dní na to nebo měsíc potom, jako by ten jejich vztah skončil, jo, takže. No, nevím. v Paříži, ne? Jo. No, hm. hmm? <laughs> Ty piče. Kámo, tohle vytáhnu novináři před tím třetou, odvetou, úplně to vidím, hej. Ako se volá ta priateľka? Mňa mě, taky také už. Jo, tí... A je hezká kam, by the way, ta Fonzího typka. Hele, já musím, na nás zase vytahujou to, že Mbappé chodí s předěleným chlapem, jo? Takže jako, co jiného mám píčo. dělat? Ty píčo. To už je řádně uchylné. Nevím, to či uchylné, ale ty. Počkaj, jo, celkom typicky, no. Hmm. No, jo. Jako za mě Zinčenková vyhrává jednoznačně. Ty vole, za mě vyhrává a, a Regilonova dáme anketu počkej. dneska na fotbalně televizi typka Regilona je absolutní neuvěřitelný dělo, že jo, to jsme řešili v rozkecánu na hýrou počkej, od koho, od koho? od, koho? od Regilona, ty okay, pole, ale Kámo, nějaká španělka, to je neuvěřitelný úplně jsem na to, mě říkám, jdu si vzít ještě dneska jo, ale je to, je to kočka, no, ty vole, pozrám další fotky hmm. <laughs> <laughs> jo, tak já se na chvíli odpál, odpojím <laughs> nezapomeň, co je za měsíc, Velko. Tenhle měsíc to nemůžeš. Nemal by som. Ty ale já na tyhle věci nehraju. Ani já, mám píči celé srdíčka. No asi. Takže tak. Já si preklikávám fotky. Tu jí a Tu je, tu je. ty tak to bylo těžké, kámo, mě Ještě, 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 poslední věc. já si dám to zimínkovu můj názor je takový, že by bouchl internet, kdyby ten tvoj zápas rozhodl Čupo Moting. Yes. Hej, to jsme dneska řešili v rozkecánu, že chcem, aby Čupo vyhrál pro Bern Ligu mistrů a získal zlatý míč. <laughs> <laughs> OK. Ale víš co, ale počkej, počkej, počkej. Tomu je to bych to možný? to přál. Ráne Ráne bych mu... to je možný. Jako, já jsem dělal i video, jako ze srandy, že prostě Bayern tím, že prodal levu, tak přišel o zlato, ale vlastně objevili v Čupovi ten diamant, jo? No, Takže jako, je to pravda. Ne? Čupo je král, on vyhraje s Bayernem ligu mistrů, získá zlatý míč a pak bude uh, nahradit Ronalda. OK. A jeho kariéra bude dokonaná, co odcházel ze toho, když se stoupil do druhé ligy. No hlavně, já jsem koukal, že Čupo byl, uh, do každého týmu přišel zadarmo. No. Což je jako úplný výsměch. Čupo je král. Je, je. No, Volko, přestaň tam koukat na ty typky a řekni, co mám další. <laughs> Já už jsem ti jednu poslal fotku. Kámo, to si nepotřebuji. Najít si dám teď, tuto za, za, seba. Tak si to no, pozri No, no, no McVire tam, tam už poslal. není, tak tam musíš dát někoho jiného. Na Messenger. Jaký? <laughs> Kam si to poslal? <laughs> no. Jo, v pohodě, jakože dobrá typka, ale kámo na, na tu typku od Regulana nemá nikdo, to je prostě. Nějaká švédka tahle jako v klidu, ale není to úplně, že... Ty jsi švédka, to bude Ukrajinka, ty švédka. Ne, jedno. Ty jsi švédka. taky mají žlutou... Ty jsem to chtěl říct, že barvy ve vlajce to mají stejnou, jenom modrý je tam jiný. Jo, jak si jde úplně švédsky prostě. Když vidím švédskou typku, představím si toto. No. Má velký nos jako Ibra? Ne? To nemůžete robit takto. Ok. Každopádně. Uh, ešte na pri tej Lige majstrov, to je vlastne ta nosná téma toho celého podcastu, tam o Lige se teda veľa nechceme rozprávať. Luky, bavili jsme se o, tom, o tých troch hráčoch, o taktike, ťažký super a tak ďalej. Uh, Někoho možno fakt, že vlastne do tohto momentu, dokým do kým vlastne Galte netrénoval uh, PSG, tak v Lige majstrov nevyhrál ani jeden zápas. Sice uh, mal tam iba 6 zápasov z Lille, ale nevyhrál ani jeden. Jeho aktuálna bilance je 12 zápasů, 4 výhry, 3 remízy, 5 prehier. Luky je toto manažer, který dokáže vyhrát Ligu majstrov, protože já ja si vzpomínám na období, kdy přicházel Početino a všetci jinou. Početino nedokáže vyhrát titul, ale nějakou všetci zapomněli, že Početino aspoň byl v tom finále, byl blízko aspoň mm. teda k tej Premier League. vyhral Audi Cup. <laughs> to bol joke. Ty pičo. To byl joke. No, no a no. sice Gálte vyhrál ten titul z Lille, právě proti PSG, ale predsa jen jeho skúsenosti s manažovaním uh, to, v Lige majstrov alebo s manažovaním všeobecně velkých hráčů asi něje. Samozřejmě v Lige se mu darí, ale myslím, že právě Galti je ten manažer, který dokáže teda prinoutit těch hráčů nějak se obetovat viacej pro ten tým a dokáže ich v těch velkých zápasoch nějak správně ukaučovat. To teprve uvidíme. Já, já, si myslím, Já si myslím, že je brzo to hodnotit. Já, já jsem zvědavý, nebo takhle, hodně napoví dvojzápas s Bayernem. Tam se bude lámat chleba a my, myslím si, že ten, hele takhle, pokud donutí nějakým způsobem bránit ty ofenzivní hvězdy, tak podle mě je to trenér, se kterým to je možný. Mm. Pokud tam budou stát vepředu a budou si dělat, co chtějí, tak tak je vidět, že, že, ten trenér žádnou autoritu nemá. A já chápu, že na ligový zápasy je nedonutí a vlastně ani nepotřebuje, ale na ty zápasy v lize mistrů to potřeba prostě je. A, a uvidíme, takže já, já, ho nechci úplně odepisovat, ale souhlasím, že, že je to minimálně zvláštní vybrat si trenéra, který uh, odkaučoval šest zápasů v lize mistrů, když tvůj jediný cíl, co tě zajímá, je vyhrát ligu mistrů a všechno ostatní, jako je, a nepodstatný. Je to minimálně zvláštní. Na druhou stranu, jestli, je, jestli v něm vidí takovou osobnost, která dokáže zvládnout i ty největší hvězdy a jejich ega a donutit je dělat to, co on potřebuje, tak to třeba může být prostě nový objev. No. Mm -hmm. uh, Robin, ty máš PhD učky nasledované viace jako my. Ako se vnímáš, vnímaš nevím, celkovo tu osobu Galtiera je to ten člověk, který dá to peže konečně jako dokopy, protože už jsme viděli je, počas jeho účinkování tu kauzu BAPE versus Messi, BAPE odulený, vrací se zpět, nezapája se do útoku, BAPE versus Neymar. Je to ten člověk, který to dá dokopy? Uh, já bych se hlavně, jestli kousek můžu, tak bych se vrátil k tomu, když jsem to byl naposled, tak jsem strašně říkal, že strašně Chodně. moc si zidaná, že on je přesně ten, který se tam hodí, je to vítězný typ, který Paříž potřebuje a na Galtiera jsem jako hobral čistě jako, jako druhý housle. Zpětně jsem za to extrémně rád, protože změnil za mě osobně přístup, přístup hráčů. Minimálně v tom chování, i když prostě na internetu čteme, že, že, to tak není, že si je neumí uhlídat. Za mě, jako, za mě jako jo, určitě má větší autoritu, než měl třeba počet no. A ano, nikdy netrénoval hvězdy, nikdy netrénoval velký tým, nebo určitě ne tak velký, jakož to je Paříž, ale kdo jiný, než on by to mohl zvládnout, jo? Přece jenom v té době, když k nám přišel, tak nebylo moc světových trenérů na... jako volných. Nebylo. Pokud se nepletu, tak jediný snad byl stále jako Zidan v té době, ale nikdo jiný tam nebyl. Teď nechci kecat. Takže jako takhle jsem za něho rád. Myslím si... Ne, věřím v to a vím to, že prostě pokud je tady nějaký trenér, který umí z těch tři uh, egoistů, který prostě mají obrovskou kvalitu, vytáhnout maximum a zajistit týmový výsledek, tak je to právě on, právě on. Hlavně on s něma i komunikuje způsobem, že každý týden prostě s něma má třeba půlhodinový, hodinový tolky, kde se prostě baví ne o fotbale, nejen o fotbale, ale i o jejich soukromém životě. Jo, prostě. Ne, ono to, ono to zní strašně blbě, ale prostě Ono, když máš takovýhle machy, což ne, ne, prostě ne, ne, jsou... Já, já, mě jenom přišlo vtipné, že se baví spolu o Ragilonovej typke, ale už <laughs> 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 Ale třeba jo, třeba jo, kdo, víš? Jo, kdo prostě, ví, kdo ví, třeba jo. Debata, třeba, no. třeba jo, a teď to vyzní blbě, ale chce být takový trošku jejich tata. Jo, že prostě se jich ptá, co, co a jak a samozřejmě, umes si ho, je to, asi tam asi nepotřebuješ, jo. Ale furt to jsou prostě tři horký hlavy, který... Potřebujou trošku neřešit jenom ten fotbal. A to on dělá. A když nepomohlo hvězdné jméno, který prostě početýno byl dotáh to tenhle do finále Ligy mistrů, já ho vyhrál Audi Cup, ale chápeme se, tak kdo jiný by to mohl udělat? A momentálně jsem, jsem rád, že u nás je. A tak. Mm -hmm. Rozumím. Presujeme se teda dále na další tému. Máme už nějakou hodinku. Takže tu máme nějaké dvě alebo jeden a pol témy. Uh, alebo můžeme to nějak zabalit do té jedné, A to je všeobecně zlepšen, zlepšené individuální statistiky Messiho, ale i celkovo ta ofenzívna trojica, která nějak spolu lepše působí. Jak se pozrieme na Messiho, tak má nějakých uh, 18 zápasů, 12 gólů, 14 asistencí. Vlastně gólami už skoro hitol ale možná i prekonal minulou sezónu nevím, na, na kolik nakonec on skončil, ale strlecký hmm. je na tom velmi dobré, 14 asistencí, 18 zápasov, to jsou reálne čísla, které, povím to, gólmi a asistenciami atakují aj Erlinga Haalanda, samozřejmě Haaland tu má viacej gólovo a v jiné ligi. každopádně atakují uh, co podle teba stojí za zlepšenou formu Messiho? Je to právě ten Galtier, alebo sa aj jeden z dvoch najlepších hráčů futbalové historie musel aklimatizovať? Alebo čím to? Ako, ťažko mm -hmm. povedať, protože nevidíme dovnútra, ale snažíme se něco nájsť. nebo alebo je to možno Galtierom? určitě těžko, těžko říct, ale minimálně z mého pohledu také zvenčí, jak to vidím, tak, prostě aklimatizace. On první rok mu nesedl, nepovedlo se mu pár zápasů a pak se to s ním prakticky táhlo do konce sezóny. Možná se i zvyknout, ví, že byl celou kariéru přece jenom v jednom prostředí, ví, že Roncek to drtil ve sportingu, pak v United, šel do Realu, kde byl dlouho, pak šel do Juve, pak se vrátil do United, víš, takže byl zvyklý prostě různě cestovat, Messi byl od fakt dětského věku v Barceloně, a byl vždycky zvyklý na to, že je v Barceloně, že je tam a komplet všechno se točilo okolo něj. Ale komplet všechno nakupoval. A to není jako myšlený vůbec špatně. Prostě nakupovali se i hráči, kteří uh, seděli do toho, aby mohli hrát s mesem. a aby to pro Messi bylo ideální. Což je naprosto. Do nějaké doby, samozřejmě. No, no jasně, ale to je naprosto přirozený, protože Messi byl totálně dominantní a ty chceš ze svého hráče vytáhnout co nejvíc, z toho nejlepšího. Takže tomu přizpůsobíš i zbytek týmu a je to naprosto přirozený a bylo to správně, že to tak Barcelona dělala. Na druhou stranu, teďka přišel do Paříže a najednou tam nebyl největší hvězda. Víš, že najednou tam byl ten Bape, který totálně drtil minulý rok a vlastně už to nebylo okolo, nebo už to nestálo na tom, myslím. Jasně, byl tam i Neymar, který ho, který ho měl jakoby dřív, ale Neymar, nebo prostě Messi je jako by idol pro Neymara a, a jsou obrovský kamarádi, takže tam si myslím, že mezi nima jako nikdy nebyl nějaký problém a, a já nechci úplně říct, že mezi Messi a Mbappé by byl problém, ale spíš Messi nebyl na to zvyklý, že je číslo dva prostě. To si myslím, že možná i pro něj to mohlo být složitý, že v té Paříži se to víc točí okolo Mbappého a to už bylo dávno předtím, než začaly ty nesmysly se sportovním ředitelem a, a, a podobné věci ale bylo to tam hodně, hodně řešený jakoby skrz to, že no, nebo takhle, už jsem se, už jsem se do toho potom jakoby zamotal, ale, ale ve, zkratce, ve zkratce, co chci říct, tak, že asi nebyl zvyklý na to, že se to netočí úplně tolik okolo něj a teďka mi přijde, že si na to zvykl, trošku tomu přizpůsobil i hru, ale ne úplně moc, že by si se extra nezměnil, než co hrál v Barceloně a další věc určitě i ta aklimatizace. No. Mm, Robin, ty to možno máš naštudované viacej, možno máš nějaké inside info alebo aspoň nějaké vyjadrení nevím, uh, čo může podle teba stát alebo čo stojí a které máš nějaké info za tými zlepšenými výkonami Messiho. Jednak výkonný, ale samozřejmě i ty góly a ačka prostě jsou tam a to od Messiho jsme vždycky považovali za prostě nějakou samozřejmost. Hele, za prvý určitě i trošku štěstí, uh, teď to nemyslím tak, že teď by měl víc štěstí, ale minulou sezónu měl vloženě jako neštěstí, jo, myslím, že za minulou s, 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 sezónu prvnou, trefil trefil, myslím, 6x břevno a asi osmkrát x tyčku, jo, což jasně, není to, nebudeme to brát jako, že kdyby ta branka byla o něco větší, tak to je gol, ale Předtím je to čistý, jo, je to extrémní. Přesně tak, 14 je, je to dost. Je extrém. Bylo to, myslím, 12, 12 až 14, něco v tom rozmezí. nechci kecat, za, celý, za celou sezónu ve všech soutěžích, což jako je docela dost přece jenom. Mm, takže, takže to je jako hodně. Uh, další věc ta aklimatizace, protože prostě fakt 17 let, pokud se nepletu, byl v Barceloně, ve Španělsku, kde je přece jenom tepleji, jsou tam jiný týmy, trošku jiným způsobem se tam hraje takže aklimatizace. A zase jsme za mě osobně u té u hlavy, protože početíno prostě se nebavil s těma hráčem a byla ta kabina i už od začátku prostě byla nějakým způsobem rozdělena, i přesto, že jsem četl, že Ježíš Maria, teď mi padlo jméno. Byl v United, šel do Péže a teďka je v tom tom Under Španěl. Edera, který teďka, když hostuje ve Španělsku, v Bilbao myslím, nebo už tam přestoupil, nechci kecat, tak říkal, že v kabině započetý na žádný problémy nebyly. Můj názor je takový, že byly, všechno mi to potvrdilo, ale on říkal, že ne, teď někdy měsíc zpátky to vydal. Takže hlava aklimatizace a v té době neštěstí. Uh, ano, přiznám se, taky jsem v sezóně od Messiho čekal víc, to asi všichni, to se zhodneme a teď je to konečně zpátky ten správnej, správnej mesi. No, nevím, co bych k tomu ještě, ještě mohl, mohl dodat. Uh, hlava, hlava, primárně tam to bylo o hlavě, o štěstíčku a asi tak, no nevím, nevím, co ještě tam se sebe můžu vytáhnout, ten jako fakt ráně nic moc nenapadá. Mm -hmm. Tak to asi jsme to i tak <coughs> najdůležitější povedali. No a máme tu poslední tému a to je samozřejmě ten megalománský uh, Bapeho kontrakt, my jsme ten podcast myslím o Bape, vlastně nahrávali když ještě Bape nemal kontrakt, aspoň myslím teda. Uh, jsem jak, jak jsem byl já? Už? Jo, uh, jo tak to jsme točili plus mínus dva nebo tři týdny potom, co už to, bolo, to už bylo podepsané. Dobře, takže po. to, to, to mě vlastně nemusíme rozoberať uh, tým pádom, lebo jsem si právě nebyl jistý. Každopádně okrem toho, že Bape ten kontrakt podpísal, tak vlastně před pár týždňami se objevily zprávy že chce odísť teda, čo je samozřejmě velká správa skrz, musíme uvažovať aj to, že končí kontrakt Messimu, tie sa hovorí o jeho odchode. Nechci, aby si si teraz vybrali vyberali, či Messi alebo Bape, ale uh, Robin, môžeš teraz ty začať. Čo ty na to, že vlastne objavili se správy o Bapeho odchode, o tom, že vlastne jeho vzťah s vedením je teda broken? A samotný Mbappé teda povedal, že on nikdy nepovedal, že chce odísť v januári, ale vlastně nejako nedementoval správy o, o tom, že chce odísť v lete. Ako to ty vníma, že je to novinářská bublina, nějaká kačica, alebo prostě je to real a Bape bude trvat na odchodě? Mm, já bych to zhodnotil tak, že Bape byl podle mě ještě před rokem v téhle době extrémně oblíbeným hráčem všech fanoušků světa. A je úplně jedno, jestli e, o pařížských, e, od Rálu, Liverpoolu, všech. Byl to, bylo to prostě zlatíčko, byl to ten mladý, francouz, který pomohl vyrát Francii mistrovství světa. Do doby, než si prostě vybral tu Paříž nad tím Real Madrid, jo? A všichni vidí čistě jenom to, že má nějaký kontrakt, kde absolutně pochybuju, že to je ten přepal, už se všude uvádí, ale, ale OK. Všem to vadí, že si vybral tu Paříž před tím Reálem Madrid. A můj názor je takový, že jednoho dne, a neříkám, že to bude za deset let, ale určitě dřív z té Paříže odejde. O tom se nebavme, jo? O tom se nebavme, je to můj názor. Určitě si myslím, že bude chtít zkusit i jiný ligy, že to nebude jako Messiho způsob, že bude x, x sezon 13-14 prostě hrát jenom tu Ligue 1. Určitě ne určitě ne. Vím, že odejde, jsem s tím připravený, ale určitě to nebude teďka, teďka no, v lednu určitě ne. V létě si myslím, že taky nemožná až v tom roce 2024, ale to jako reálně nejdřív. Já samozřejmě nechci, aby odešel, jsem, jsem rád, že je v tom týmu, je to budoucnost, přece jenom Neymar 30, Messi 35, pokud se nepletu, takže je to je to sázka na budoucnost, ale to samozřejmě ne, ne, nemění nic na tom, že chci, aby Messi, který mu končí taky, končí kontrakt tak, aby, aby zůstal. Ale určitě jste zaznamenali, jak se řešilo to, že Mbappé snad se odejít už v lednu, tak na na Facebookové stránce jednoho bílého madridského týmu vyskočilo, že Mbappé dostává za každý rok podpisový bonus 70, ne, 70, až 90 milionů liber, mm. což mi přijde jako totální přepalaný nesmysl a absolutně to mohla jako za prvý nevěřím, za druhý nechci věřit. A tak, zamusal jsem se do toho. Prostě nechci, aby odešel, má tu kvalitu, je to tahoun, je mladý, má 23 furt, za chvilku 24 a Musí, musí, zůstat a Paříž by ho za prvý, by ho v lednu nepustila. taky jsem se o tom bavil s pár lidma a ti říkali, no tak ho prostě prodáte. No ono to by zní blbě. On kdyby začal sám od sebe trucovat, tak se omlouvám, ale dopadne něco jako, jako byl Rabiot před odchodem do Juventusu. Jo? Teď neříkám, že oba dva mají stejnou kvalitu, ale Rabiot prostě půl roku reálně nehrál fotbal. by prostě Mbappé ze dne řekl, chci odejít, a Paříž prostě řekla ne, tak než aby ho prodali, tak ho prostě nechají sedět. Můj názor, protože proč? Další věc, ty peníze má hezký, má určitě, nevím, plácnu, je určitě nejlíp placený fotbalista na světě a nemá reálně důvod odcházet. A momentálně. Ale chci... Ale nej, nejlíp placený by byl kamkoliv by přišel. To jo, to s tebou plně souhlasím. Na druhou stranu, myslím si, že teďka už nějakým způsobem čuchl, čuchl k těm, těm prachům u nás můj názor je takový, že těch 700, 700 tisíc až 800 tisíc jako euro může mít týdně, to jako se určitě nebude bavit. nevím jestli hrubým nebo v čistým, ale myslím si, že kolem těch 600 až 800 plus minus určitě mít bude a pochybuju, že mu to nějaký jiný týmy dají, možná OK, možná Real, na druhou stranu Papa Perez podle mě sice ho určitě chce, určitě ho chce, ale musí dělat, že ho nechce a takové věci, takže v lednu to určitě nebude. A teď schválně mě zajímá třeba reálně vážnou názor, protože jsem uvažoval, když letos vyhrajeme Ligu mistrů, tak je to důvod pro Mbappého, aby uh, zůstal, protože je v, v tom roce v nejlepším týmu světa. A nebo naopak, když nevyhraje, tak si řekne, hej, když jsem to nevyhrál teďka, tak už z toho týmu chci jít pryč, protože když to nevyhrálo světový trio Messi, Neymar, Mbappé, tak proč bych tady byl, když Messi mu končí kontrakt, tak radši odejdu. Jo, jako nad tím třeba osobně uvažu a nedokážu si uvědomit nebo rozluštit to, co je vlastně pro potenciální setrvání jeho lepší. Hm, jako minim, minimálně z mého pohledu samozřejmě Mbappé mu nikdo nevidí do hlavy, ale z mýho pohledu, pokud vyhraje v Paříži Ligu mistrů, tak odejde, protože už nemá motivaci, co víc tam vyhrát. Maximálně to může obhájit. To podle mě není tak, tak atraktivní. Já si myslím, že i důvod, proč zůstal, nebo jeden z hlavních důvodů, proč zůstal v Paříži, tak bylo, že chce být ten hrdina, kdo přinese tu první Ligu mistrů do Paříže. Ale potom si myslím, že ho fakt v té Paříži vůbec nic nedrží, protože vyhrát to znova už není tak sexy. Navíc to ani znova neumí, nebo ne, ne, nemusí znova vyhrát. A přestaň se smát, dolko, hajzle jeden. Jsem no čakal, a... že pověš sexy, jak? Jaké Regilanova typka? Tohle no. musíte dát do popisku streamu, teda streamu, vid, videa. Yes, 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 mega, no. Takže já si myslím, že v momentě, kdy prostě vy, vyhraje tu ligu mistrů, tak půjde určitě a když ji jako nevyhraje, tak uh, Paříž ho podle mě vůbec nepustí. Jako já, já, já furt si žiju ten svůj sen, že Bape uh, Bapé 23 do United, <laughs> ale... Newcastle. No. Či ve mu. Ale... Vy teď hrajete manažera, že? Futbalovýho, nebo... nebo jsem tady správně? Jo, chystáme se za chvíličku, <laughs> No, chceme hrát manažera, ale tam Bape určitě do United nekoupíme, tím jsem si jistý. Lebo za ty nehráme. <laughs> tam to je jako hodně mimo, ale ale ne, já si spíš myslím, že, že Mbappé zůstane do konce roku 24 a je to spíš takový, že ten odchod by si musel totálně vytrucovat. Mhm. Mm. Takže tak no. Muselo by jí to jít hodně na sílu a nevím, co by se tam muselo stát, aby si ten Mbappé ten odchod chtěl takhle na sílu vytrucovat, no. A ty Vilko? To mě taky jako reálně zajímá. Co, co myslíš, že je jako lepší pro Paříž? Vyhrát, protože... Vyhrát Ligu majstrov je nejlepší pro Paríž. Jo, jasně. A, pro... a čo potom případní... nastane, nevím, ale vím, že jeden z dvojice Messi a Mbappe neodíde, Respektive, že jeden z nich odíde maximálně. Dva já To souhlasím. A otázka k to. Pro jedného a druhého je vlastně Liga majstrov vrchol, co můžou v Paríži dostať. Jeden se může vrátit do Barsi, druhý může jít žít svůj sen do United. Jas, <laughs> yes, my mu dáme klidně miliona a půl týdně nám je to jedno. Máme to jedno, my máme. Plně. Zaplatíme mu všechno, máme marketingový oddělení, to zaplatíme. V našej, našej franchise máme Toma Bradyho, máme yes. Ronalda a jednoho Bapyho zvládneme. My jsme prostě americký komerčáci, který prostě, Ich franchise funguje na plné obrátky, takže. Tak to tak. Verím Bapemu do United a Messi doklepe v PSG, potom pôjde někde naspäť do Argentíny a bude OK. Samozřejmě joke, netuším. Já nevím, aký vplyv může mať, jednak World Cup a jedna Liga mistrů. Mm -hmm. Vidíme Messiho, že už idú správy, že by to mohol podpísať, potom že nie, potom Barca, potom zrazu Inter Miami vybehnete z úplně si z toho v píči. Prečo prečo by šel do Interu Miami kokos, ako tam niekde na palmi sa tam kokosy zbierať, alebo ja neviem, akože prečo by šel na Miami nevím, či na Miami jsou teda kokosy, ale nějaké palmy určitě. No a nevím, ne, nevím. Já, já jsem sám zvědavý, já sa to těším, ako to bude a vravím, verím v Bapeho do United a tím pádom verím v to, že Messi dostane v PSG. Takže asi tak, ale vravím, pro mě těžké toho vidět, ale já ja verím tomu, že nějaké zprávy o tom od Fabrici a že Bape je nespokojný jsou pravdivé. Protože ten tlak, který podle mě bol na jeho osobu zo strany PSG, zo strany francouzského prezidenta, jednoducho, kámo, to tě musí nějakou plíně, když ti volá francouzský prezident. Kámo, že ostaň v Paríži. Mm. A ještě on je braný fakt za fréra, to není, že ti volá Zeman, vole, ož že <laughs> A tak mali tam už pochybnosti, či bude druhýkrát zvolený, alebo nie, nakoniec bol, ale prostě je to stále francouzský prezident, mm. vieš, ako si povedal, že to, to jo. nie je nejaký len taký random týpek, ale to už je no, velká, veľká kam, ja som žil, keď nepočul kámo, že byť prezident volal nejakým futbalistovi, kámo, ostaň v Paríži. Vieš, sì, ako, no vieš, a to si ty vole, no, no nevím si to představit, ty vole, vie si predstaviť, ako Biden volá Pulišičovi, kámo, ostaň v Chelsea? <laughs> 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 <Ka> on... <laughs> Ty víš, o ten pulišič, jak ho tam nacpal. Na ty no, nevím, no, si to představit, kámo, jak se to stalo. No tak já jasný... By, by mu volal, vole, jde do Interu Miami. Jo, no, právě, no a kdyby mu zavolal, kam verím tomu, že jde. Jako, Ale je dost velký rozdíl, jako, ale... ale Takže počkej, myslíš, že, že kdyby Čaputová, vole, zavolala tomu, a tak by šel do Slovanu Bratislava, jo? Ne, a tak víš, bavíme se o takých tých, že kdyby povedal, Zuzka povedala, že Milan chodí do Barcelony, tak já bych Milan, já poviem Zuzke dobře. Ale já ja Zuzku miluji, takže. No to. A tady se vylko potvrzuje, že jsi prostě politik. <laughs> <laughs> Je to tak. Ah, jo. Mě kdyby teda volal Zeman, tak určitě neudělám to, co řekne, jsem si naprosto jistý. A udělám pro jistotu ten opak, protože mě je jasný, že je úplně mimo, že jo. A ten téma daj si Becherovku, a dobré. <tíble> no. Takže tak s tím bapem. no. Ťažko, já jsem se vedavý, že vlastně, jsem zvědavý, tak nevím, či se to vůbec někdy dozvíme, ale jakože zaujímalo by mě, že čemu jde reálně v hlavě, že teda, jaké jsou mm. jeho myšlenky, ale podle mě... Může být na jeho odchode niečo pravdivé, že bude si odísť, pretože vravím, ty tlaky, které dostával cez to leto, vravím, plus do toho ten prezident, plus samozrejme verím tomu, že hoci sa nejako izoluje, tak aj sám musí vnímať, že podľa mňa Mbappého hype šel trošku do úzadia a len hype, ale aj hate na jeho osobu. Že On možno... Do, popředí. No. do popredia. Presne tak. Čiže aj toto jsou možno nejaké aspekty, které jednoducho ním hýbu a jednoducho možno si, to vie, možno po tom všetkom, co si tým prechádza, nebo si prešiel, nebo stále prechádza, se povedať, by se možno už druhýkrát po ten Paríž nerozhodol. V tomhle, v tomhle s tebou částečně souhlasím, protože pokud se nepletu, tak Zlatý míč se nebo ten Gala večer byl ve Francii, pokud se nepletu, uh, letos. Nebo? Mám pocit, já myslím, že, byl... že jo. Že jo byl v Paríži, je, ja, je, ja, je, sa, byl, ja, byl, já jsem se mutil, nebo. Půjde, v pohodě. No mě jde o to, že jestli jste viděli, jak tam přijížděli ty hráči, tak i přesto, že to byl francouzský Mbappé v Francii, tak oni na něho pískali. On jak tam šel, tak tam pískali po něm, což jsem prostě nepochopil jako francouzský fanoušek, který Mbappé ho před čtyřma rokama nesl na zádech, protože vyhrál mistrovství světa. To byly hejtry, hejtry, Macrona iba. To kampaň politická. Jo? Já to, já, asi, asi, jo, jako no, ale to jsem jako fakt, došli slova, čo? <laughs> došli <laughs> kámo, protože ty tu reálně tu politiku, to, to... odkudkoliv, kamkoliv prostě hodíš. Ale jako jo, ale fakt jsem jako čuměl, že prostě reálně nechápal jsem to, že francouští francouzští fanoušci budou na francouzského hráče hrající za francouzský tým, který si vybral francouzský tým před španělským pískat. To a se mi to nezdobí. Reda, leda, že by tam teda jako přijel najest fanoušku Realu Madrid. Ale jinak jsem to hmm. úplně nechal. Já jsem to byl nějaký takový francouzský fanoušek Realu Madrid. Hmm. Hmm. Asi jo. Asi, asi, Ale asi já jo. jsem ještě tam k tomu chtěl dodat, že já si myslím, že Mbappé mu může hodně pomoct v mistrovství světa. světa. Pokud tam udělá dobrý výsledek uh, s Francií a zároveň on bude ten dominantní hráč, tak si myslím, že tomu může hodně pomoct v očích obecné veřejnosti. Jo. Čemu se jo. tak jsem se chtěl opýtat, že privedím Bape Macronovi druhýkrát titul majstra světa. <rý> <rý> je to možné? Ne, v mistrovství svět, pro mistrovství světa ta sedá jak tam jako není o čem. Ale... ti pere. Určitě někam. ale viděli, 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 jste ty statistiky, že nejlepší střelec Eura 2008 byl Španěl a mistrovství světa 2010 vyhrálo Španělsko. 2012 byl nejlepší střelec na Euro Němec, tak 2014 vyhrál mistr světa Německo. 2016 byl nejlepší střelec Francouz na Euro a 2018 vyhrálo, vyhrálo, vyhrálo vyhrála Francie mistrovství světa. a, pokročili statistiky. a nejlepší, nejlepší, střelec na Euro byl kdo? Roncek. Jaký to národ? Francouz. Eh, Francouz Portugalec. Takže kdo vyhraje? Portugalsko. Vsaďte si. Fakt. Ty vole, bylo to dělený s Páťoušíkem. Škoda, že se tam Češi nedostali, ty vole. Vy byli ve tak? finále. <laughs> Kurva, ty škoda. No, nevadí, no, nekdyž... Já faním Španělom s Regilonom, ale... <laughs> A Francii s Macronem, je mi to <laughs> Francii s Macronem, A co se <laughs> že že Zinčenkovi, ale vlastně tam nás vyjebal ten Levandovský, no. Špína jedna německá s <laughs> Bayernu mníchou. Respektive už z Barcelony, tak to můžeme hejtovat ještě <laughs> více <viacej> toho Levandovského. <laughs> je Takže... to tak, je to tak? Mm. Tak doufám, že ten Enrique to regulno nominuje snad no jo. A okay, tak Macron 2022. Tak, tak, nebere Decheu, tak proč by bral ho? Nevím, tak kvůli typke iba. <laughs> OK. OK. Yes, stylu. Luky, Macron? Máme... Uh, já už bych tohle téma do píči. <laughs> Máme tam ještě něco v té veřejné části, nebo ne? Tak máli, máli jsme, ale seš to poslat do píče, tak pojďme, pojďme na hero. Tak jo. Uh, tak děkujeme všem, kdo, kdo koukali až teď, jo. my se přesuneme na až teď hero, hero. Ty vole, zapli to teď a ty už to vypínaš. <laughs> Dva, <těž> idiot. Hele, <laughs> řekni radši, co budeme probírat na tom Hero. Na tom Hero budeme probírat uh, Keylora versus Gigi, takže opět Donaruma, naša vděčná téma, milujeme ho. Jo, <laughs> Donaruma, nejdražší náhradní na světě. <laughs> jo, ten by to měl. Uh, uh, <laughs> Ty vole. Uh, ďalej Škriňara. Či by ho vlastne pej, že malo, nemalo kúpiť. Uh, my ho trošku spomenuli, ale pozrieme se na to. Mm -hmm. a ďalej nějaké alternativy za toho Mbappého. Nějaké otázky a potom si dáme trošku taký rozbor, že ako som už povedal, je velká šanca, že jeden z dvojice Messi alebo Mbappé odíde. Tak ako to vidíme my, kto by možno mal odísť, kto by mohol odísť, mm -hmm. kto možno odíde, a čo je reálné, čo není komu bude volat Macron, či Messi mu, ale Mbappé mu <laughs> mi to příklad rozne vtipne, ale už to končíme, takže majte se, no a my jdeme na hero.